Entropik dál pokračují v čisté jízdě a skóre 11-0. Je momentálně skóre Entropiku po 11 zápasech. Já tady mám Marksmana Strodeho, tak Strodeho, obrovská gratulace k vaší první výhře. K dnešní výhře. Mohl bys nás trošku províst celým tím zápasem, protože místy to vypadalo, že vás OGCčko trochu trápí. Čau, děkuju. No, tak mně přijde, že teďka moc nehráme dobře poslední tak týden a tuhle hru se to i ukázalo. Přijde mi, že první Grabs, druhý Grabs a Heralda nehráme moc dobře. A necháme se taky hodně často odchytávat. Nevím, čím to je, ale snažíme se to teďka fixnout. A v téhle hře se to teda ukázalo, OGC nás dobře panešovali a odchytávali nás, takže ta hra vypadala trošku těžce, ale nakonec jsme to nějak zvládli. No. OK, vnímáš třeba nějak na sobě nebo na týmu, že už je tam to vědomí, že jste v hlavní fázi EMEA Master, že třeba tomhle je to pro vás takový uklidňující, nebo pořád víceméně fungujete úplně stejně? Tak nevím, nějak to neřešíme. My jsme si tím jako tak nějak počítali, že budeme první v regular splitu, že půjdeme rovnou do main stage, takže practice zůstává furt stejný a nevím, no, dál jako tryhardíme teda. A co je teď pro tebe úplně největším cílem, že hraje se EPLko, máte tu main stage, je to třeba pořád titul ve Svitavák, nebo už osobně míříš trošku výš? Tak samozřejmě se nejvíc těším asi na Svitavy, protože naposledy mě ta lanka fakt bavila a bylo to super hrát před divákama, takže na to se osobně těším nejvíc, ale cíl je asi tak vyhrát EPL, vyhrát Hitpoint, ale největší cíl mám něco urvat na EU Masters, nejlíp playoffs, nebo třeba i semifinále, ale uvidíme, no, jak to bude. To budeme přát hodně štěstí, pojďme se klidně ještě jednu otázku pověnovat tomu EPLku. Jak tam vnímáš tu úroveň, protože jsou tam celkem nabušený týmy třeba z Polska, tak jaký to je pro tebe v tom srovnání s naší ligou? Myslím si, že to je hodně vyrovnaný, ale třeba Zero Tenacity si myslím, že jsou s náma asi nejlepší tým tam, takže je dobrý mít nějaký takovýho soupeře a je to hodně dobrý praktis vlastně na zápasy, co budeme hrát v EU Masters. A nevím, no, třeba Unity se tam taky hodně daří, myslím si, že ta úroveň je fakt dost vyrovnaná, ale nějaký týmy mě i překvapujou, třeba Back to the Game, že jo, z Ultraligy, tak od těch jsem čekal, že nebudou tak dobrý, ale actually performují docela dobře, takže. OK, tak já ti moc děkuju za tenhle pohled i na zahraniční týmy. Budu vám přát hodně štěstí, ať se daří nejen v oficiálech, i v tom practiceu a taky na EMEA Masters. Teď ti dám ještě prostor pozdravit a poděkovat komukoliv si přeješ. Tak díky moc. Chtěl bych poděkovat našim sponzorům všem, hlavně KitKatu. Spooky mu se tenhle sponzor hodně líbí. A chtěl bych ještě pozdravit babičku, dědu, tátu a mamku. Tak jo, ještě jednou díky moc a hodně štěstí, ahoj. Díky, ahoj. Pojďme si zápas Entropiku, jejich 11. vítězství v řadě zopakovat v Mastercard akci zápasu.